Čus lidi, já vás vítám u dalšího videa na kanále Frajer. Jak už jste mohli z názvu videa poznat, bude se jednat o další díl hodnocení kanálu, které minule mělo celkem relativně dobrý úspěch. Spousta z vás mi hodně psala na Instagramu, abych zhodnotil i vaše kanály. Já samozřejmě jsem se řídil hlavně YouTube komentáři pod to minulé video, takže pokud byste další z vás chtěli zhodnotit YouTube kanál, tak mi pište pod tohle videjko a další díl, pokud by vyšel, tak bych se řídil hlavně komentáři vlastně pod tímto videem. Já jsem si teda vzal už některé z vás, takže doufám, že vás tím třeba neurazím nebo něco. Bral jsem to prostě podle komentářů a měl jsem tam celkem 3 komentáře pod tím minulým videem, když teda nepočítám ten svůj. No a 2 z nich už jsem doslova v těch videích hodnotil a musím říct, že ten první díl byl takový divný, protože já jsem tam vlastně hodnotil Randyho, pak jsem tam hodnotil Radima a nakonec sebe, což nedává logiku, ale budeme to brát s rezervou, ok? Tehdy jsem ještě začínal, nevěděl jsem co kolem a kolem, pak když jsem se podíval na ostatní hodnocení kanálu od ostatních youtuberů, tak mi došlo, že sebe vlastně hodnotit vůbec nemůžu, ale nechal jsem tam ten díl, jakožto takový ten... No, nechal jsem to tam jenom z důvodu těch zhlédnutí, ok? Nebudeme se lhát. Každopádně dneska už si vybereme novinku a dneska už pojedeme další. 3 lidi si vyberu tentokrát, v každém videu vždycky vyberu 3 lidi a pokud by ta série měla úspěch, tak by si třeba vybral i 6-10 lidí podle toho, jakou délku videa bych si samozřejmě představoval. Hodnotím tady teda všechno od grafiky kanálu až k celkovému zpracování. Jestli pustím to video nebo ne, to už záleží čistě na mě, protože já když někoho hodnotím, tak se už předem dívám na jeho videa, takže jenom ať víte, že některé zhlédnutí máte i od frajera, samozřejmě. No a my už se dneska vrhneme na prvního tady z této sérky. Saukr Studio. Saukr Studio mě minule chválil a řekl, že kdyby chtěl, tak můžu zhodnotit i jeho kanál, takže dneska si se chlapečku dočkal, nebo klukčino, nebo pane. Sranda. Nicméně, už jenom z pohledu celkového kanálu musím pochválit grafiku, opravdu ladí to k sobě. Nemůžu k tomu de facto nic vytknout. Jediné, co bych možná trošičku pozměnil, ale to je jenom můj názor, protože já třeba se snažím, aby všechno barevně ladilo k sobě, ale ty takový samozřejmě být nemusíš. Mě často lidi prostě přezdívají perfekcionista, jo, nebo tak nějak to je, tak... Neber trošku s rezervou, každopádně je to jenom takový můj názor, že jak máš tady ty barvičky, tak bych to více sladil do ty červené, jo, než fialové, anebo případně tady tu fialovou nech, ale do toho loga, do toho pozadí nedávej, v tom případě teda šedou, ale třeba tady, jak máš takové ty miniaturní, tak tam dej třeba fialovou a už to bude úplně v cajku, ale to je jenom můj takový tip, co bych já třeba udělal, kdybych dostal tuhle tu grafiku po ruce. Nicméně, takhle 10 z 10. Opravdu úžasné, jo, nějaké ty odkazy tady, ty už tady prostě bývají, jo, máme tam taky, jsou nově aktualizované, už tam máme i vlastní Discord s Randym, on je vlastně ten hlavní správce serveru, ale já jsem si to zařídil tak, abych dostal ty práva taky, takže kdybyste chtěli, mám tam přímo svoji roomku, kde bychom se mohli případně pokecat i na streamu, ale to všechno postupem času samozřejmě. Dále jsem se už díval na některé z tvých videí, jo, můžeš vidět, že některé jsem jakože sledoval jenom do půlky, ale mám i zhlédnuté celé, jenomže ten YouTube to bere tak, že ty si třeba zhlédneš video, zhlédneš ho celé, tak máš celou čáru, jo, jak je tady ta červená, tak to máš prostě zhlédnuté celé. No a jakmile se na to video podíváš podruhé, ale třeba už jenom do půlky, tak už se ti zobrazí jenom, že jsi viděl do půlky. Nechápu, na jakém algoritmu ten YouTube funguje tady v tomto, ale to video už jsem viděl celé a není jediné, jo, viděl jsem jich víc samozřejmě. Akorát poslední měsíc nebo dva jsem tě nesledoval, takže sorry, moje chyba. Já vím, jsem nezodpovědný, jsem si toho samozřejmě vědom, ale musíš mě brát s rezervou, ok? A musím říct, že lépe zpracovaný kanál jsem ještě neviděl a zasloužil by si více odběratelů. Rozhodně více. Už se blížíš ke 2000, což podle mě je krásná hranice, mě se o ní může jenom zdát samozřejmě, takže obdivuju každého nového odběratele celkově, který ke mně přijde a samozřejmě ho tak i vítám, což mi připomíná, ty přeřeky dneska fungují, fakt to počasí je na houby, napište mi schválně do komentářů, koho z vás taky prší. Co jsem to chtěl, ano, chci vám poděkovat za mou podporu, samozřejmě jste skvělí lidi, opravdu, a byl bych moc rád, kdyby fakt těch 60%, co mě sleduje, dalo ten odběr, protože ty odběratele jsou luxusní. A vzhledem k tomu, že YouTube to tak trochu třídí a maže, tak se divím, že vůbec si měsíc držím 55. Já jenom čekám, až to zase klesne pod 50, jo, ale tak OK. Děkuji moc, děkuji.
Takže to je jenom takhle k tomu, takhle krátce jsem odbočil. Takže takhle bych to asi celkově zhodnotil, ty videa jsou fakt super, jo, máš tady, že související kanály, co by takhle mohlo jakože souviset, což je samozřejmě v pořádku, já tam mám třeba dané své oblíbené, co já nejradši sleduji na mém kanále, ty tady máš teda související, což je v pořádku, tady nic nevytýkám. Když se podíváme do informací, tak tady máš samozřejmě to, co by měla mít většina youtuberů, když teda točí hry nebo něco, já třeba tam komponenty nemám, i když bych je tam mohl mít napsané, ale mám je pod svým videem Emongu. Vlastně Emongu prvního dílu, ano, tak tam mám napsané ty komponenty, protože když jsem vydal Emong první díl, tak jsem vlastně už měl ten nový počítač, na kterém teďka celkově pracuji, což je opravdu super, jo, takže tam jsem si napsal komponenty, já celkově hry moc nehraju, takže proto tam ty komponenty třeba nemám, i když bych je z toho logického hlediska měl mít, ale tak chápete mě. Jo, takže vidíme tady, co teda používáš, komponenty celkem v klídečku, bych řekl, jo, mikrofonek, jo, software, jaké používáš softwary, což je samozřejmě taky úplně úžasné. Máš to krásně rozepsané, včetně úvodu, ten tady jako fakt musí být. Jo, krásná registrace v roce 2018, tak je úplně parádička, jako nemůžu tady nic vytknout. Jo, tvoje odběry, komunita, tam myslím už si taky něco měl, ano, samozřejmě. Já třeba se hodně těším, až tohle budu moc mít a já, ale myslím si, že to je až, jestli se teda nepletu, můžeš mě taky opravit v komentáři. Tuším, že až jak máš tisícovku, to tam je, tady toto, že si tam můžeš přidávat. A jestli to tam můžeš mít už od samotného začátku, tak já jsem jako rád blbec, jo, ale tak v pohodě. Je možné, že jsem se docela spletl. Playlisty samozřejmě musí být, jo, máš to tady krásně setříděný, tak jako já, prostě playlisty na těch si doslova ujíždím, protože potřebuju, aby to bylo v cajku. Teďka přemýšlím, že bych udělal nový playlist, vlastně hodnocení těch kanálů, kde bych přijal i to minulé video s tím dnešním, aby to bylo hashtag 1, hashtag 2 a pojedeme takhle dál, pokud by to samozřejmě mělo nějakou vizi do budoucna. Jinak zatím to je jenom takový nápad, jo, tady celkový seznam videí. Každé z těch videí je opravdu úžasné. Pokud chcete, budete mít každého toho člena, kterého budu mít vlastně v těch videích, v hodnoceních, tak ho budu mít dole v popisku na to, jo, na odkaz, takže můžete si tam kliknout a klidně se podívat sami i na samotné videa, samozřejmě z 3 videí, zpracování je opravdu úžasné, pár videí už jsem, co mě fakt hodně zajímalo a potřeboval jsem je zhlédnout, tak jsem je prostě zhlédnul a jsou fakt úžasné, nemůžu vytýkat vůbec nic, jo, samozřejmě postupem času určitě vylepší techniku, to je to první, na co bys měl myslet, ale myslím si, že technika je dostatečně dobrá na to, aby si z tohle mohl dovolit. A já jenom přikládám palec nahoru. Důvod, proč tě neodebírám, prosím vás lidi, neberte mě ve zlem. Já tyto lidi neodebírám hlavně z toho důvodu, abyste si neřekli, oh, tak jenom protože ho máš v odběrech, tak je hodnotíš, no jasné. Ne, tak to opravdu není, jo. Přesně z toho důvodu já jsem si tady ty lidi neodebíral, aby někdo nemohl říct, že tam je nějaká vzájemná podpora, jakože odběr za odběr, nic takového, takhle to u mě prostě nefunguje a fungovat to nebude. I když pár komentářů už jsem pod videama měl, že prostě, ale nechceš mi dát odběr, já ti dám taky. Odběr za odběr prostě nefunguje, fakt, ne. Jo, takže to je jenom takhle pro upřesnění, takže doufám, že jsem tím někoho neurazil, ale chápete mě, chápete. Takže toto by byl celkový Sauker Studio, který samozřejmě je úžasný a já nemůžu vytýkat vůbec nic proti němu. Fakt vůbec nic. Ano, ano. To je on. Jenže, jak si můžete povšimnout, že pan Ferry nemá žádný obsah na YouTube. 1000 odběratelů, přes 1000 odběratelů a borec tady prostě nemá nic, všechno smazal. Jako, já nevím, co se stalo. Opravdu by mě to zajímalo, co se s tím stalo, protože ten typek začal ze začátku líst hodně nahoru. A najednou prostě úplně. Já nevím, co se teda stalo, ale hodnocení tvého kanálu tím pádem nemůže být už jenom z toho důvodu, že prostě tam není co hodnotit. Grafika je otřesná, obsah, který ze začátku byl relativně dobrý, potom šel úplně do... No, nebudu to tady říkat, nechci nikoho urážet, ale... Chápete mě, já tady můžu ještě zkusit dát tohle, jestli náhodou není přímo jeho nějak... Aha, ty, on si dá odkaz. Dobře, pohodě, tohle budeme ignorovat. Tenhle člověk relativně skončil na YouTube, psal mi taky prostě na Instagramu, takže... OK, OK. Tady na tohle člověka vám asi ani odkaz dávat nemusím, protože... Na co byste se chtěli dívat? Na to, že má prostě 1000 odběratelů za nic. Já, který tady mám přes 60 videí, mám 55 odběratelů, Borec tu nemá nic a má tisícovku, chápeš? Topovka. Dobré, tohle prostě přeskočíme, protože tady prostě není co řešit. Prostě
není tu co řešit. Další, o kterého jsem si vybral, je Sandguláš. Sandguláš samozřejmě je taky jeden z těch lepších kanálů Grafika, samozřejmě ladí, jo, prostě Sandguláš. Má tady toho logo, toho Santy, samozřejmě už teďka můžeme vidět, že to bude něco s Minecraftem nebo něco na ten způsob, a jestli ne, tak se samozřejmě omlouvám, i když náhledovky k tomu samozřejmě moc nespějou, ale tak chápeme se. Grafiku můžu jenom pochválit, je fakt úžasná, ladí k sobě jak logo, tak i ten banner, má tady pár odkazů, což je samozřejmě taky super, takže já si nemůžu absolutně stěžovat. Jo, co se týče grafiky, jo, miniatury to samé. Já co se týče grafiky, tak do toho zahrnuju samozřejmě i miniatury. Kdyby se mi miniatury nelíbily, tak samozřejmě si k ním řeknu něco jiného. Má tady homies, jo, prostě další nějaké odkazy na další, což je samozřejmě v pořádku. Co se týče informací, opět nějaký ten popis toho kanálu, jo, který je relativně v pohodě, vůbec nemůžu nic vytýkat, opravdu v klídečku tady toto. Jo, videa, co se týče zpracování, můžete vidět, že všechno má na 10 minut a právě ty videa jsou prostě fakt jako úžasné a myslím si, že bys měl pokračovat a mít víc odběratelů než je 619. Opravdu, zasloužíš si toho hodně, myslím si, že tady bych neměl opravdu co řešit. Na tohle člověka jsem narazil čirou náhodou. Tenhle mi nepsal ani komentáře, nepsal mi ani na Instagram, ale když si občas prostě projíždím YouTube, ať už písničky, ať už nějaké obsahy, tak mi tam právě skočil do doporučených tady Sandguláš a řekl jsem si kurně, co to jako je, jako Sandguláš, VTF. No a když jsem na něho klikl, tak jsem si hned řekl, nesuď knihu podle obalu a přesně to je ono, vážení. Tak to by měli natáčet ostatní lidé a inspirovat se tímto člověkem. Opravdu měli by. Já k tomu nemám víc co říct, prostě jako fakt je to úžasné a jsem strašně moc rád, že někdo dokáže tvořit tak úžasná videa, ale nemít ten dostatek odběratelů. Lajky jsou relativně v klidu, ale ty odběratelé by tam mohli vyrůst aspoň podle mého názoru těch 10 000 by si zasloužil určitě, jo. Je to jen na vás, opět odkaz berte mi dole, můžete si kliknout, případně odebírat, určitě mu tím hodně pomůžete a já tímhle videem sice nevím, jestli ti nějak pomůžu, protože já, který sotva má 20 zhlédnutí na videu, tak nevím, ale kdyby ti přistálo dalších 20 odběratelů, tak by to bylo celkem slušný, ne? Jako v klídečku, jako nemůžu si vůbec stěžovat. Takže jo lidi, tohle byli 3 lidé, které jsem si vybral prosím pro hodnocení tohle dílu. Pokud i vy máte zájem o hodnocení vašeho kanálu, napište mi do komentářů a možná, že se v dalším videu opět uvidíme. Takže tak, no. Ve středu mám pro vás nachystané takové další vzpomínkové video. Někteří z vás pochopí, někteří z vás ne, ale něco podobného už na mém kanále bylo, ale blbec jsem se překlikl a smazal jsem to. Do dneška jsem na to naštvaný, že jsem to udělal, ale ve středu určitě pochopíte, proč tohle vyjde. Vyjde to zhruba kolem 1 ráno nebo 1:30 ráno. Schválně to chci vydat, aby to v ten den vyšlo tak brzo ráno, aby to vlastně bylo doslova celý den. Protože to není jenom vzpomínka pro nás Čechy, ale i pro celý svět. A někteří z vás už možná tušíte, někteří ne, ale to pochopíte v tu středu. Na Instagram tady o tomhle to dám až v ten daný den nebo den předtím. Takže vy, co mě sledujete samozřejmě na Instagramu, tak budete vědět. Ještě jednou bych vám chtěl strašně moc poděkovat za vaši podporu, lidi jste opravdu skvělí, děkuju, vážím si toho a doufám, že nebudu muset třeba po novém roce skončit na YouTube kanále, ale myslím si, že tohle úplně nehrozí, protože už přemýšlím, že bych rozjel kariéru na Twitchi a věnoval se spíše těm streamům, protože ty mi přišly vždycky sledovanější než samotná videa, ale uvidíme, jak to bude samozřejmě pokračovat. Ještě jednou děkuji moc, mějte se a v dalším videu, čus.